To bylo velmi různé, protože v každém období mého života jsem se zajímal o jinou hudbu. Vyrůstal jsem z klasiky a to byla vlastně první hudba, se kterou jsem přišel do styku. Jelikož jsem hrál jako malý kluk na housle, konfrontoval jsem se nejprve s hudbou romantickou. Potom mne samozřejmě zajímala avantgarda, v určitém čase skladatelé jako Karlheinz Stockhausen nebo Pierre Boulez. Na druhou stranu se mi ta hudba ale moc nelíbila, byla ovšem zajímavá. Myslím, že mne z této kategorie skladatelů asi nejvíc ovlivnil Luigi Nono. Protože avantgarda se objevuje, nějaký čas trvá a pak mizí. Někdy mizí na dobro, jako například ta avantgarda, ze které jsem vyrostl, protože skladby Stockhausena, Boulez se už prakticky nehrají, to byla pouze chvilková avantgarda. Na druhou stranu, já jsem ale vždycky psal svou vlastní hudbu, tak, jak jsem to cítil. Samozřejmě jsem se vždycky zajímal, co se kolem mě děje, ale ta výsledná hudba je má. Ani nikdo ji takhle nenapsal. Protože když mě zvou, tak chtějí, abych je dirigoval já. Je to svým způsobem i určitý druh atrakce, když skladatel, stále živý, diriguje své vlastní skladby. Ale není tomu tak vždycky samozřejmě. Například velmi často si sebou beru svého asistenta Mačeje Tvorka. Je se mnou i teď v Praze, kde ale v rámci programu Večera diriguje serenádu Iši Krejčího. Je to bezproblémový, příjemný orchestr. Velmi dobrý, hlavně technicky, a to je důležité, protože moje skladba Sedm bran jeruzalémských je opravdu velmi těžká. Člověk si na ní může v některých místech doslova zlámat prsty, hlavně v houslových partech. Jsem tedy rád, že mohu spolupracovat s tak skvělým orchestrem.